Bruntálská kulturní památka Petrin se proměnila v moderní centrum vzdělávání a volného času. Několik místních institucí se společně přestěhovalo pod jednu střechu. Kromě základní a mateřské školy zde sídlí také středisko volného času a knihovna. Žáci si pochvalují nové interaktivní tabule a moderní informační systém u vchodu do každé učebny. Z celkových nákladů bezmála 60 milionů korun hradila 48 milionů Evropská unie.